Mikulov to je překrásné město, ke kterému mám silný citový vztah, protože odsud pochází. Je to město mnoha půvabů s pohnutou historií a bohatou kulturní tradicí. Pravidelně na konci prázdnin se stává útočištěm pro studenty i učitele hry na klavír, kteří přijíždějí, aby načerpali nové podněty pro svou práci. Vynikající pedagogické obsazení, odborné přednášky a semináře i koncerty talentovaných mladých interpretů a profesionálních umělců jsou zárukou týdne plného tvůrčí atmosféry a inspirace nejen pro nadcházející školní rok. Já osobně vidím termín konce prázdnin jako skvělé načasování, protože nejenom samotné děti, ale i pedagogy to nastartuje pro nový školní rok. Do letošního ročníku klavírních kurzů Mikulov se přihlásilo na 65 klavíristů a nutno podotknout, že jejich kapacita byla naplněna po spuštění přihlášek během necelé hodiny, což je pro nás skvělá zpětná vazba o tom, že jsou kurzy opravdu žádané a svým způsobem velmi ojedinělé. Kurzy každoročně oslovují široké spektrum klavíristů, mezi ně patří především žáci základních uměleckých škol, kteří se věnují tomuto nástroji čistě z amatérského nadšení, ale i ti vážně přemýšlející o své budoucí profesionální pianistické kariéře. V hojném počtu je doplňují studenti, kteří se již pro tuto uměleckou dráhu rozhodli a v současné době jsou posluchači konzervatoří nebo jedné z akademií múzických umění. Je to tu moc příjemný, protože mi to přijde jak takový ty kurzy, kde to není tak jako, nechci říct intenzivní, ale že tady jsou fakt i takové aktivity. Já mám pocit, že mě ty kurzy jako hodně namotivujou do toho dalšího školního roku, protože vždycky po konci v červnu už si říkám, že to mám fakt dost často. A pak si tak cvičím přes ty prázdniny a těším se, až sem přijedu, že mi to dodá takovou tu, našlápne mě to na další práci. Mám tu moc ráda tanec, celkově pohybovou relaxaci a jógu. No tu jsem teda letos byla jenom jednou, ale to nevadí. Já studuju u paní profesorky Heleny Sucharové-Weiser. Tak mě už třeba 2 roky zpátky paní učitelka říkala, že v Mikulově jsou dobré kurzy a jestli bych tam nechtěla, že tam jezdí všichni a že jestli bych tam nechtěla taky, tak jsem se teda rozhodla, že tam pojedu. A nejvíce mi tady líbí tanec a yoga, protože je to zábava a je to jako dobrý relax po klavíru. Kromě mladých klavíristů se každoročně setkáváme také s takzvanými pasivními účastníky, což jsou pedagogové především základních uměleckých škol v České republice i na Slovensku, kteří si rozšíří prostřednictvím náslechů, přednášek, seminářů, konzultací a podobně své odborné znalosti a rozhled. Ve volných chvílích chodíme vlastně, nás je tady více, navštěvujeme Svatý Kopeček, musí proběhnout několikrát za týden. Letos jsme to spojili i s koupáním v Lomu, chodíme tady na židovský hřbitov, podnikáme prostě tady veškeré obchůzky v Mikulově, co tady jsou. A k tomu samozřejmě patří ochutnávky dobrého vína, co se tady asi na těch klavírních kurzech neobejde. Další, co tady hrozně moc oceňuji, je ten výběr lektorů, protože to opravdu myslím, že to je asi, tak bych řekl, republiková špička naprostá. Mým nejoblíbenějším lektorem, kterého trávím nejvíc času, je pan profesor Košárek, který nejenom, že umí předat ohromné praktické dovednosti těm žákům, ale je to i člověk dobrým, nebo s takovým vytříbeným vtipem a vždycky je hrozná radost ho pozorovat při práci. Když se řekne klavírní kurzy Mikulov, tak před sebou uvidím desítky rozářených očí mladých klavíristů. Ty kurzy se za dobu svého trvání vlastně staly už pojmem, takřka legendou. Příští rok oslaví 25 let svého trvání. A je moc krásné, že i ti, kteří už aktivními účastníky být z různých důvodů nemohou, tak se pro tu jedinečnou atmosféru, která tady je, vrací na den, 2, jenom aby je aspoň znovu trošku zažili. Je to určitě proto, že samozřejmě kurzy jsou a probíhají v nádherném městě Mikulov, mají jedinečný a výtečný organizační tým, ale především, když se těch přes 60 klavíristů
sjede na ten týden sem, tak ať už mají 7 let, nebo 25, 20, 15, to je úplně jedno, tak společně s pedagogy i organizátory vytvoří jedinečnou partu, která si užívá to, že nejen hraje, studuje, interpretuje krásnou hudbu, ale zažívá i spoustu legrace. A to je opravdu mimořádné. Obyčejně, když v průběhu roku jedu kolem Mikulova a vidím siluetu zámku, tak tohleto všechno se mi vybaví a musím říct, že už se nemůžu dočkat toho příštího ročníku. Co na účastníky kurzu vlastně čeká, tak to jsou především 4 hodiny individuální výuky u lektorů, které si sami zvolí. Je to výuka improvizace, která je jak hromadná, ta je především teda pro aktivní účastníky, a také individuální improvizace, která je zase primárně pro ty pasivní účastníky, ale výjimkou nejsou i účastníci aktivní. Na kurzech v Mikulově je fantastických hned několik věcí. Jednak je to úžasný tým, jak moji kolegové lektoři, tak organizační tým, kdy člověk se tu opravdu cítí jako doma a ze vším, co potřebuje v pomoc od organizátorů, tak ta podpora je fantastická a s kolegama si úžasně sedneme. Máme na hudbu velice podobný názor a naše diskuze nad tou uměleckou stránkou jsou velice přínosné. Mikulovské kurzy jsou vlastně strašně specifický, protože je to naplněný hudbou, ale to je spousta kurzů. To je prostě vždycky ta záležitost, že se někam jede, aby se člověk naučil něco nového, aby se to dozvěděl od někoho jiného. Ale tady to není jenom to, tady je to hlavně radost. Hlavně radost ze setkání s ostatníma, z toho, že slyšíme ty ostatní, z toho, že s něma sdílíme něco, co není jenom na hodinách, co není jenom při cvičení, co je při společném muzicírování, při společném hledání něčeho, co nás pak vede dál. A co se pak odráží v tom, že vlastně nás třeba i víc baví cvičit. A že to není proto, že musíme cvičit, abychom se to naučili, ale prostě protože z toho máme radost a že vidíme, že to mají i ty ostatní. A tohle je vlastně pro mě to úplně nejzákladnější z těch mikulovských kurzů. Vedle toho, že je tady naprosto famózní tým, jednak organizační a jednak se strašně dobře cítíme mezi sebou jako lektoři, kdy se těšíme na ty druhý, na výkony jejich žáků. Mám pocit, že tady neexistuje nějaká řevnivost, závist nebo něco, že by člověk se cítil tak jako ale on a já ne. Myslím si, že u nikoho to takhle nebylo za celou tu dobu, co tady jsem, a že už teda jsem to teďka nějak počítala a myslím si, že už je to 11 roků. Dále různé semináře, přednášky, diskuze pro pedagogy i žáky na témata související s klavírní pedagogikou, metodikou a interpretací klavírní literatury. Občas i sami vlastně frekventanti si píší do přání nějaká témata a pokud jim lze vyhovět, tak třeba do dalšího ročníku na ně reagujeme a uspořádáme právě přednášku na nějaké dané téma dle jejich přání. V doprovodném programu máme taneční relaxaci, máme jógu každé ráno a samozřejmě také sborový zpěv, který dodává si myslím na takové komplexnosti celého týdne, že těch uměleckých zážitků je vícero. Není to prostě jenom u toho klavíru pořád, ale že to umění opravdu sálá tady z každého koutu. Samozřejmě obrovskou motivací pro účastníky kurzů jsou koncerty profesionálních umělců a laureátů soutěží a také tou největší motivací pro ně samotné jsou závěrečné koncerty těch aktivních účastníků, které probíhají ve čtvrtek a v pátek na závěr kurzu a probíhají v prostorách zámku, takže mají určitě pocit i krásného zakončení těchto kurzů. Tak já jsem se klavírních kurzů trošičku bála, protože jsme letos měli už klavír jako opravdu hodně a říkala jsem si, jestli jsme to třeba už nepřehnali, že už to třeba i na klárku bude hodně. A zjistila jsem, že to naopak byl naprosto nádherný týden, že
bych to srovnala spíš s takovým rodinným pobytem nebo dětským táborem, rodinným táborem. Ale jako děti pracovaly. Mně se hrozně líbilo, že ty děti se přišly vzájemně poslechnout, vzájemně podpořit. A Klárka slyšela spoustu věcí, co slyší od svojí paní učitelky, ale slyšela to trošku jinak. Slyšela to od chlapa, protože chodila k Lukášovi Klanskému. Je to zkrátka týden nabitý hudebními i těmi nehudebními zážitky. A vždy při příjezdu jim zdůrazňuji to motto našich kurzů, a to je Audaces Fortuna Juvat, což znamená odvážným štěstí přeje.